Nikdo nesměl dostat nikdy nic zadarmo. Tady tělesná práce bylo něco podřadného v té době. On přijel do Ameriky a teď z úžasem tam viděl, že děcka milionářů si vydělávají peníze. No to bylo naprosto něco, nepochopitelného pro Evropu, jo? A prodávají noviny, čistí boty a podobně. Tomáš Baťa na tom tak trval, že říkal, od šesti let nesmí dostat nikdo nic zadarmo. Děcka na zbytné potřeby si musí vydělat. Bylo mě 15 let. Měla jsem za sebou čtvrtou měšťanku. Napsala jsem si do Zlína, a jestli bych mohla nastoupit k Baťům. Já jsem vlastně o Baťovi nic nikdy nevěděla, když teda potom jsem poznala Zlín a viděla jsem tu nádheru. Ten Zlín pro mě opravdu byl neskutečný. V tom začátku Baťa, když dal inzeráty, že přijme 200 mladých mužů, tož se jich 200 ani nepřihlášilo, protože každý si říkal, přece nedám kluka učit se ševcem. Že? Jenomže ono to nebylo učit se ševcem. Tam velmi rychle pak i ty rodiče poznali, že on se naučil ekonomiku, on se naučil pracovat s penězma, on poznal finančnictví, on prostě se naučil mnohé jiné věci, které s tím ševcovstvím ani přímo nesouvisely, ale potřebovali. Mě to zajímalo z toho důvodu, že tady je škola. Víte, že při té práci, že můžeme chodit do školy a že je tolik úspěšných absolventů, to víte, byly toho plné noviny. A že... Pro mě to byla Amerika v Česku. No jinak pak jsme prošli psychologickými testy, ty byly dost složité, to byla třeba kulička hodit do trubičky a dole jí musel chytit zase a kolikrát se to podařilo a kolikrát ne. Bylo nás přijato k ševcům v tom ročníku 800 a řekli nám, podívejte se, budete tady bydlet na internátě, chodit do práce normálně a budete chodit do školy. My vás budeme hodnotit a podle toho hodnocení budete mít další kariérní postup. Ti nejlepší, ti se dostali do té obchodní akademie nebo na tu mistrovskou školu a ti ostatní zůstali jako kvalifikovaní dělníci. Takzvaní Tomášovci byli zvlášť vychováváni v Tomášově, to byla zvláštní budova, kteří chodili ve fraku, učili se jezdit na koni, nosili cylindry. A u nich se počítali, že to budou ti reprezentanti, kteří budou ve světě zakládat firmy. Ta první republika byla charakteristická tím, že publikovala své úspěchy. Jo. Tahle kolikátá je to čtvrtá republika, nebo já nevím, ta je charakteristická tím, že publikuje korupční kauzy. V tom období té první republiky lidi s tím státem cítili a budovali ho. A cítili k němu určitou, byl to jejich stát. Oni si ho vybojovali proti tomu Rakousku, ať už to bylo z rozhodnutí velmocí, který to udělali z důvodu obranných a rozpadu nějakých bezpečnostních mechanismů ve střední Evropě, tak ho to obyvatelstvo chápalo jako svoji zemi. A my dneska si myslíme, že nám to nějak tak jako spadlo z nebe a víceméně na to kašleme. Tady jsou firmy, které
třeba umějí nejlíp na světě řídit velký spalovací motory na zaoceánských parnicích. Neumí to nikdo jiný, jak dva kluci kdesi z Čech a jejich lidi. Jo. Máme tady antivirové firmy, máme tady firmy, které vyrábí telekomunikační věci, které ty druhý neumějí. Když proti ním stojí na tom trhu firmy, které mají třeba 100x větší vývojovou základnu. Tady byl vždycky rozvinutý těžební průmysl a to byl vždycky hvězda mezi průmyslem ve středověku. Tam se ty nejsložitější věci museli umět těžaři. Jo, to bylo jako opravdu to, ten největší high-tech té doby a nejsložitější. Takže jenom si myslím, že teďka o tom tolik nevíme a nechceme to publikovat, protože se zabýváme hloupostma. Nekomfortní už je, myslím, jenom ten fakt, že si mohl vybírat z přetlaku lidí, kteří měli zájem o ten jeho zázrak ekonomický a životní úroveň, kterou ta fabrika poskytovala. To dneska ve firmách je zcela obráceně, ty nejšikovnější musíme od někud přetahovat. On si vybíral z obrovského množství lidí, nepochybně, ta jeho škola práce měla přetlak zájemců. Pak ta osobní zodpovědnost k tomu, co je mi dáno jako úkol. Protože pokud jsem zřejmě tu osobní zodpovědnost neprojevil, tak se nebyl vybrán. Byla to součást té kompetence, kterou si ten mistr už u těch učedníků mohl prohlídnout a vzal si jenom toho, který opravdu prokazoval nějakou zodpovědnost. Mě si vybral nějaký mistr do dílny, která se teprve zřizovala. No a tam jsem brzo poznal, že ten systém, jak se ta bota upravuje a vytváří, že není právě nejlepší. To jsem si to začal upravovat po svém. Zjistil jsem, že když snížím teplotu té nožky, na které se litovalo, a zvýším teplotu těch boků, že mě to jde líp. Nerozbíhá se mě to přicvikání, to lepidlo a podobně. No to jsem si to upravil a pak jsem měl víc času, to jsem si přivzal další list. Ještě, no a to se brzo dostalo do toho závodního časopisu, protože se mě podstatně zvýšil příjem. No až jednoho dne přišel do té dílny nějaký pán v bílém límečku a kravatě, chodil kolem mě, ptal se mě, kdo je předsedou vlády, dává mě příklady, trojčlenky a tak dále. No a pak jenom zvedl ruku a říká, já si ho beru, tady toho. Odvedl mě do laboratoře a říká, to tady budeš dělat. Já jsem pál, co tu budu dělat? On pál, to, co jsi udělal pro sebe, budeš teď dělat pro všechny. A protože jsi pokazil spoustu těch přístrojů, já jsem si to přeregulovával, to se napřed podíváš do té dílny, která ty přístroje opravuje, jaká je to práce, která dohromady. On vymyslel takovou soustavu, která každého zaměstnance hnala po 24 hodin k nejvyššímu výkonu. On vyžadoval vlastně po zaměstnancích, aby se ničemu jinému nevěnovali, jenom svému vzdělání, svému prospěchu a tím taky prospěchu firmy. Baťa prakticky od živnostenských škol v letech 20. kolem roku 25 a podobně měl prostě výhrady, že živnostenské školy nakonec neučili to, co bylo potřeba, co žádal od svých pracovníků. A především od mladých lidí, když zakládal Baťovu školu práce v roce 25, tak současně spojoval výuku těchto mladých lidí s tím, aby byla zaměřena pro potřeby jeho podnikání, že ať už šlo o prodavače nebo pracovníky v humárnách, ve strojírnách a tak dále. A současně jim dával i základy teoretického vzdělání a jazykové základy. Čili tam byla všestrannost a prozíravost, si myslím, Tomáše Bati, že ten mladý člověk nemohl být jenom jednostranně vzdělán. Za Tomáše Bati, on se snažil do Zlína stahovat dobré lidi a dobré dvorní, třeba i třeba z těch kolem Blanska, kolem Brna a tak dále, strojaře a někde za Ševce a tak dále. Firma měla ten zájem, aby mladí muži v průběhu své učební doby
poznali co nejvíc pracovních funkcí, pracovních profesí. I v daném třeba v gumárenském nebo v obuvnickém oboru se nesmělo stát, aby někdo dělal stejnou práci delší dobu než 3 měsíce. Jo. Naopak, když ji ovládal brzy, tak mohl i po 2 měsících nebo dřív postupovat na jiné funkce. Když jste to takto prošel, jen si uvědomte, 14-letý kluk a pořád s tím žijete a všechny práce jste dělal a stal jste se nějakým šéfem, no tak jste tomu rozuměl. To bylo, pro nás bylo naprosto samozřejmé, že jela dílna, všechno hučelo, teď najednou na nějakém místě nic nešlo a šel tam vrchní ředitel v bílé vázance, v bílé košili ve vázance a teď najednou zjistil, že tam něco nejede. No to bylo samozřejmě, že vyslíkl kabát a předvedl nám to, jak se to dělá. Baťa říkal, že ho nezajímá až tolik ten zmetek, který může vzniknout v té výrobě, ale že ho zajímá na tom procesu, kde vzniknul ten zmetek v té hlavě člověka, který dopustil, že byl vyroben. A to je základ jakési psychologie, kdy může rozvíjet kompetence a všechno, ale ta zodpovědnost a přístup toho člověka mi pak dává tu kvalitu toho výrobku. Všichni, co se dali k Baťům, chtěli něco dosáhnout. Chtěla jsem být úplně samostatná a skutečně, víte, ono, to jsem nebyla sama. To byly i ty moje spolubydlící, ty děvčata. Všechny jsme chtěli být samostatné, aby rodiče na nás nepřispívali. Prakticky bylo zakázáno přijímat z domu jakékoliv podpory, balíky nebo co, já jsem tam potom byl i v době války, kdy byl nedostatek potravin a podobně, ale to se nedoporučovalo. Tomáš Baťa říkal, podívejte se, jste sice 14-letí kluci a dal jsem vám jméno mladý muž a mladý muž je ten, který se dovede o sebe 100% postarat a dovede se postarat také o svoji rodinu. Učňovský let, když vstávali peníze, museli jsme si to každý týden nalepit pásku do takzvané ročenky. Z toho jsme mohli čerpat. A sice jsme to museli naprávat, co budeme čerpat, oprava, obovina, všivakina, tohle. A to nás schvaloval vychovatel na internátě. Ten nám řekl, tohle nesmíš, tohle můžeš. A tak od těch prvních hodin jsme všechno, co jsme si vydělali, museli prokazovat. Mladý muž, když se vracel z vojenské základní služby, to je asi ve 24 letech, tak se po něm chtělo, to měl tedy prokázat, jak umí hospodařit, tak se po něm chtělo, aby měl na kontě u firmy uloženo 100 000 korun. Všechno se úročilo 10%. Ukázal jsem mu tu výplatní pásku, až on mě řekl, no víš, já myslel, že u Baťů se platí ještě líp. Já jsem pár strýbl, ale to je za týden. Se chytil za hlavu, padl na křeslo a říkal, já to mám za měsíc jako ředitel školy. A mladá žena, když dospěla do let, kdy už se mohla vdávat, tak se po ní chtělo, aby měla na kontě 50 000 korun. Jo? Tak teďka ti dva, když se vzali, tak měli dohromady 150 000 korun. Jo? Z toho každý rok dostávali 15 000 úroků. Jo? A učitelka měla 800 korun za měsíc, tak vlastně byli za vodou. Ti mladí muži a mladé ženy
To byla určitá parta vlastně taková, která byla, mnozí říkají, nesvéprávná, protože byli řízení těmi vychovateli, kteří na ně dávali pozor. Ti je sledovali nejen na internátě, ale i ve škole, ve fabrice, chodili do té dílny ptát se a na tom hodnocení týdenním jsme měli napsané vždycky všecko, kolik bodů získal tam, kolik tam, kolik tam. No, samozřejmě bylo jich poměrně dost, kteří z toho školení brzo vypadli. To byli lidi, kteří prostě se nedovedli tomu prostředí přizpůsobit, protože ono bylo dost tvrdé, celé to prostředí, opravdu dost tvrdé. Ale kdo se tomu přizpůsobil, to nepocitoval žádné problémy, protože to tak bylo nějak patřilo k mládí. My jsme byli doma vychovávaní samostatnosti, že? To nebylo jak teď kolem dětí chodí rodiče a babičky a já nevím kdo všechno, ale my jsme všichni měli nějaké úkoly. Já jsem třeba ze sourozenci musela pracovat na zahradě, to byla naše práce. Hodnocení byli všichni, nejenom známkou, ale i způsobem chování, jaký byl, to znamená od toho internátu přes tu práci i do té školy. No a to všechno se sčítalo dohromady a podle toho šel do dalšího ročníku nebo nešel. Když jsme odcházeli, tak jsme odcházeli špalírem těch vychovatelů a ti kontrolovali, že jsme museli, jestli máme vyčištěné boty, nikdo nesměl mít zešlapané podpatky, že ti, co se holili, museli být oholení, vázanky, puky nažehlené, všech, no zkrátka museli jsme být perfektně. Problém byl, když někdo nebyl v pořádku, tak ho vrátili a tím ztrácel body. Jak to ta firma dělala, že takové výsledky dosáhla? No ale to bylo neustálým závoděním jeden vedle druhého. Jakmile ztrácel body, tak ztrácel naději, že se tedy někam dostane. Ale to nejenom on. Jestliže obyvatelé té světnice se tam zjistili nějaké nedostatky a ztratili body, to i ten kapitán té světnice, i ten vychovatel ztrácel body, jo? A ti vychovatelé byli taky hodnoceni podle toho, jak vlastně vychovávají a jakých výsledků dosahují ty jejich svěřenci. Říkalo se, že když Baťovi absolventi této školy přišli do armády sloužit pravidelnou službu, takže jim to připadalo jako docela dobrý prázdniny. Polední přestávka byla, to bych neměl ani vykládat, ale polední přestávka byla na to, aby když ti, co nestačili s prací a nechtěli to přiznat a nechtěli o práci ve firmě přijít, tak aby si dodělali to, co nestihli. Jo? No, s tím byly samozřejmě problémy, S politickými stranami a s dělnickým hnutím a podobně, poněvadž říkali, podívejte se, firma vykořisťuje, oni ti dělníci tady v přestávkách musí pracovat. Tomáš Baťa říkal, já to nechci, tady nemají co dělat. Ano, mají od 12 hodin do dvou je polední přestávka, já po nich žádnou práci nevyžaduji. Ale ti, co náhodou nestačili, tak si vlastně načerno snažili tu práci. Když mám říct své pocity, šel jsem tedy z fabriky v 5 hodin nadřený na internát. Tam jsem si dal teda ty věci podle toho, jak to bylo třeba do pořádku. V 10 hodin byla večerka a teď jsem si říkal, tak toto přece nemůžu celý život dělat. To snad není možné. Tak v 10 hodin jsem se zebral a šel jsem na učebnu. Učebna byla otevřená po celou noc a kdo chtěl, tak si tam mohl studovat. Tak jsem se zebral a šel jsem na studovnu studovat, abych obstál ve škole, abych se dostal k nějakým bodům.
jsou známý případy, velmi důsledně zdokumentovaný a velmi propagovaný interně ve firmě Baťa, vychovateli v té Baťově škole práce, že neexistuje konkurence toho negativního typu. Jo, čili jakmile bylo zaznamenané jakýkoliv chování, který odporovalo etice, že by někdo někoho podrazil nebo jakoby ho přeskočil nějakým neférovým způsobem, tak to byl okamžitý důvod k vyloučení. Ty možnosti, které tady byly, každého vedly k tomu, že se snažil udržet na tom internátě. Protože ty podmínky byly tvrdé, ale bylo to skutečně perspektivní. Zdálo se, že když se někdo dostal k firmě Baťa, tak že už byl vlastně za vodou, že se dostal do ráje, protože vydělávat třikrát tolik než jinde v republice, to bylo skutečné terno. Před bránou stála neustále spoustu lidí nezaměstnaných a snažili se k firmě dostat. Ti, kteří se dostali za bránu, tak ti si mysleli, že už se tedy dostali v uvozovkách do toho ráje. Když tam ten člověk přišel a teď viděl ten ohromný kolotoč, do kterého se dostal, co se vlastně po něm chce, tak značná část z těch lidí řekla, tak toto já dělat nemůžu. Když člověk pracoval u toho gumárenského automatu, poloautomatu, anebo i u toho kruhu, tak musel být přesvědčený, že nemůže udělat žádnou chybu, protože když udělá chybu, tak ta chyba se projeví v práci toho dalšího, který pokračuje na tom díle. No a nejhorší chyba byla, když došlo k tomu, že ten další pracovník musel zastavit kruh v automat. A tím momentem bylo zlé, protože hned přiběhl mistr, že a zjistilo se, kdo to zastavil, proč, jaká byla příčina, a to bylo zpoždění. A to zpoždění se muselo v průběhu dne vyrovnat. Několikrát se mi to stalo, že mi to ujíždělo, že jsem tu práci na botě nestačil udělat, tak mě nezbylo nic jiného, než zmáčknout červené světlo. A teďka celá dílna, 100 lidí, se na mě dívalo, co tam vlastně dělám, že oni nemůžou pracovat, že jim utíkají peníze. Nejednalo se o minuty, jednalo se o vteřiny. Pokud někdo udělal chybu a byla to chyba větší, tož vždycky zaplatil. Firma nesměla nikdy tratit, to byla zásada. A jinak, když dělal nějakou malou chybu, to skončil obyčejně v Malinovické cihelně, že šel kopat cihly na 3 měsíce třeba. Já jsem udělal taky jednu chybu a z laboratoře jsem skončil na budování kudlovských ateliérů. Řezali jsme tam stromy, káceli a dělali takovéhle věci. Za 2 měsíce jsem se vrátil a dostal jsem se už na vyšší pozici. To se ukázalo, že i v této práci jsem dovedl si dobře věci organizovat, dělat a tak dále. Ta pokuta mohla být taková, jak se stalo u mého vedoucího tenkrát, že to byla hodnota toho rodinného domku v těch Malenovicích, že třeba na druhé straně zase za to, že jsem třeba ten nežloutnoucí cement takzvaný, to znamená to lepidlo, udělal, tož byla odměna, která odpovídala tak polovičce toho rodinného domku. Lidé, kteří pracovali u Batě, chtěli hrát jeho hru. A ta hra byla postavená na jednom principu, že si můžu vydělat velký peníze, ale na druhou stranu taky nesu osobní finanční odpovědnost za problémy nebo zmetky nebo za špatný dopady mýho chování. Dneska to řízení je hodně o nadchnutí pro věc a takovou tu pozitivní jakoby motivaci a tak. Jo. A nezapomínejte na to, že Baťa byl velmi tvrdý šéf. Jeho známý heslo je demokracie končí před branami našeho závodu.
i když vím, že to lidi neradi slyšejí, jo, tak prostě v Baťových závodech byla i docela silná negativní motivace k tomu, aby se dosáhlo toho výsledku. A ten balanc mezi tím pozitivním a negativním bylo něco, co zatím, jako já to třeba nemám jakoby zpracovaný, abych dokázal říct, kde byla ta hranice. A jim se povedlo to zkombinovat tak, že to prostě vedlo k vysokému výkonu lidí a k jejich osobní odvaze. Byl jsem připravován na činnost na plantážích, to znamená na zakoupení plantáže, udržování a výrobu kaučuku na plantážích. Ti naši hoši, kteří tam jezdili do toho Malajska, tož jezdili většinou naší lodí, která jezdila z Londýna. V Londýně z dlouhé chvíle navštěvovali tamější gumárenské muzeum a to vedl nějaký lord. Ten se jich vyptával samozřejmě, co dělají, co budou dělat a tak dále. Když oni říkali, my jdem kupovat plantáž, to se tomu samozřejmě smál. No, ale přestal se smát, když se objevila nová burzovní značka, která byla nad všemi ostatními. A on nemohl pochopit, jak to, že na nás do burzy kaučuku vlezl někdo cizí. To se tam měl podívat do toho Valašska a zjistil, že tu plantáž vede kluk z Línský, mladý muž Baťův, a říkal, jak můžete zvládnout to množství těch domorců. Říkal, to já nezvládám, to mám tady svýho pomocníka. To byl vysoký, bývalý vládní nebo králův popravčí. A on jako králův popravčí a zvlášť takové veliké a pořádné postavy, tam měl ohromnou autoritu. On se tomu strašně divil, že mladí kluci 18, 19, 20 let, že mohou mít už šeky na takové ohromné peníze. Ale u Baťů nebyl známý případ, že by někdo něco zneužil. Po tom roce 1922, kdy Baťa udělal to rázné snížení cen, to tady ve Zlíně desetinásobně narostl počet zaměstnanců, taky počet bytů, které se ohromným rychlostí stavěly všude, celé ty čtvrti. A když si uvážíte, že bylo ročně přijímáno až 1500 lidí, zajistit pro 1500 lidí ubytování, zajistit pro 1500 nových lidí stravování, zajistit jim kulturu, to znamená kino, sport, zajistit jim lázně a všecko ostatní, to nebylo tak docela jednoduché, to byla ohromná práce. Byl někdy problém ty lidi vůbec naučit využívat toto sociální zařízení, že byli zvyklí mít slepici, protože oni si ze začátku strčili do vany. On předtím bydlel s kozou v jedné místnosti a naraz dostal byt, v kterém měl svoji koupelnu, který měl svůj záchod a podobně. Rozměr podnikání Baťy mě fascinuje i v tom, že nezakládal jenom ty továrny, ale zakládal celá města, která měla svoji infrastrukturu, nemocnice, letiště, školy, a to po něm zůstalo a jsem na to hrdý. Ve Zlíně byly životní potřeby o 30% nižší, všechny ceny životních potřeb, nájemné a všechno bylo nižší než jinde v republice, takže ve Zlíně a v těch městech, které firma vybudovala, tak v těch městech se žilo úplně jinak než v těch jiných. A tam byla takzvaná francouzská restaurace, kde se chodilo prostě se reprezentovat a tam nejdražší dostal 8 korun. Přitom, když 1000 vydělala 25 korun, utratil za ubytování, takže to se prostě žilo. Víte, my často vidíme nebo se díváme na koncern Baťa v jeho vrcholné fázi. My vidíme množství lidí, kteří se ženou do Zlína za vysokým výdělkem, trojnásobným proti tomu, co bylo jinde, při pětinásobní produktivitě práce. Vidíme perfektně zorganizovanou firmu na totálně světové úrovni.
Vidíme úroky v bance pro zaměstnance 10% a podobné věci, což dohromady s náročností prostředí, s možností výběru a tak dále dál posiluje koncern, takže vlastně na konci 30. let je to absolutně největší firma v zemi, která má celosvětový dosah značného rozsahu. Ale já si myslím, že pro manažery dneška je důležitá spíš ta cesta od roku 1900 do roku 1925, o který se bohužel ví velmi málo. Jak se z dílny o 100 lidech z manufaktury stane takováhle firma? K těm začátkům Bati, on nikdo nebyl celebritou na začátku. A myslím, že ten člověk zkrachoval se svým bratrem a docela tvrdě to museli odpracovat, aby se dostali z té bídy. A stával ve 4 hodiny ráno a vozil ty boty na trh do měst, kde se dali prodat, protože v tom Zlíně to opravdu, ale opravdu nešlo. A připravoval ten materiál po nocích pro ty svý spolupracovníky, aby přes den mohl být pryč a tak se naučil organizovat tu práci. A myslím, že to bylo pro něj to nejdůležitější. On možná sám nechtěl, ale musel se z té bídy nějak dostat a naučil se úžasné věci. On Tomáš Baťa říkal, že on nechce pracovat s proletáři, s dělníky. Jo? Že on chce pracovat se sobě rovnými lidmi. Že člověk chodí do práce a teď dělá monotónně jednu práci, až se mu to zprotiví a začne tu práci nenávidět. On říkal, ale takové lidi já nechci. Takové lidi já nechci. Já chci lidi, kteří se mnou budou podnikat, kteří se budou snažit, aby ta fabrika to někam dotáhla, aby přemýšleli, co by udělali, co by se mělo přeorganizovat, jak to udělat, aby byl vyšší. A ne, aby každý den chodili do práce a furt tady dělali takovouto práci. A to, co já považuji zase u Baťů jako velmi důležitý a inspirativní pro život, je nejenom to základní nastavení hodnot, že ty materiální hodnoty jsou výsledek, vedlejší produkt něčeho, nějakého procesu v té duši a v té změně člověka. Ale myslím si ještě jedna důležitá věc. Oni tím drillem a tím mechanismem, jak fungovali, vytvářeli prostředí, že se to lidi mohli naučit. Tam já vidím třeba úlohu rodičů a vůbec společnosti vést mládež k tomu, aby uměla tyhle věci řešit. Čili nejenom o tom mluvit, musíš být samostatný a tak dále, ale tou denní praxí učit lidi, jak vlastně to mají udělat. Jestli oni potom ve skutečnosti budou fungovat jinak a najdou si jinou cestu, to je jiná věc. Jo. Ale to generační předání, jak ty věci zvládat, to si myslím, že je důležitý. A to u Baťů bylo právě projevené v tom drillovém systému. Čili to nebyl drill sám o sobě, vojenského typu ve smyslu musíš poslouchat, jinak seš mrtvej. To byl drill, který vychovával. A to byl ten veliký rozdíl, proč ho lidi přijímali. Já se domnívám, že nejkrásnější období každého z nás bylo, když začínal v té garáži. Prostě v té garáži jsme něco dělali, co nám dávalo smysl. A já bych chtěl říct, že to považuji doteďka za to nejsilnější. Když si čtu Jacka Welche, jeho odpovědi na otázky studentům, tak jsem s údivem zjistil, že říká úplně totéž. Netrapte se nad tím, co byste měli strategicky rozhodnout a prozkoumat trh. Prostě něco dělejte. Já jsem nezačal podnikat ze dne na den. Já jsem prostě se rozhodnul na střední škole, že už na příští chmelovou brigádu opravdu nechci jet. Že mi to opravdu nebavilo. A tak jsem v tom sklepě s kamarády postavil zvukové aparatury a místo česání jsme ozvučovali, což se mi zdálo být mnohem lepší. A tak to vlastně začalo. To bylo v 70. letech. V 80. jsme neměli na nájem v té klubovně a tak jsme nabízeli služby vývoje elektroniky různým firmám. A světe div se, oni si to od nás kupovali a byly to zajímavé věci až do té míry, že jsme vyvinuli vlastně první PCčko československé v té době a zavedli ho do výroby. A bylo řada firm, které za námi šly. A my jsme jim to za slušné peníze dokázali prodat. No a v těch 90. letech už jsem nechtěl pracovat ve státním podniku. Dávalo mi to smysl. No a tak jsem z té klubovny s kamarády založil firmu a díval se, co užitečného by na tom trhu bylo.
samozřejmě z té elektroniky. A napadlo nás, nebo uviděli jsme, že by to mohly být telefonní ústředny. No a tak já jsem nikdy těm detailům moc nerozuměl v té elektronice. A tak jsem našel lidi, kteří byli chytřejší než já, kteří dokázali tu elektroniku vymyslet tak dobře, že byla mnohem levněji vyrobitelná než ta konkurenční. No a pak už to šlo vlastně samo, už se to jenom nabalovalo. A dneska vyvážíme do 110 zemí na světě. A myslím si, že ty mladí, kteří u nás jsou, tak to baví stejně jako mě, když jsem začínal v té garáži. Ta generace mladých kluků a holek dneska má především hodně cestovat, aby je viděla něco jiného než český rybník. A druhá věc se vůbec nebát, že ty jejich nápady by ten venek a ta cizina nechtěli. Já si myslím, že je chtějí a třeba to jenom ještě nevědí, ale že o tom dokážou přesvědčit, že český technici, lidi, kteří něco umějí vymyslet, jsou naprosto srovnatelní s lidma odkudkoliv jinud ze světa. Takže jenom o to překonat ten strach, vzít si ten raneček s těma buchtama na záda a jít do toho světa, to je jediné, co musí lidi udělat. A ono už ten zbytek se dostaví sám.